tedy na třetí místo teď Pozmotiv, vedený manažerem panem Milanem Machem, AK Třinec slaví. AK Třinec slaví se dneska tři první body v sestavě Michal Tudek, elektrčkář, Josef Jatkoviák a Jitak Kupiavro. Poláry na umístění dnešní závodě předává nejspoznatou stav města slaví pan inženýr Pavel Zálo. Společně s předsedou živy dnešního závodu panem Leopoldem Týmou a s náceným předsedou panem Antonínem Wilder. Na místě druhé potom tým vedený manažerem panem Tomášem Topinkou, autoklub Markéta Praha. Markéta Praha s fyziskem 37 bodů se stane Ondřej Stezana, Michal Šturma, Josef Franc, Zdeněk Holub a Matěj Kus. I z první moci z pražské markety odešli silné gratulaci s kouvám z postavství města slaví pana inženýra Pavla Zámová a Antonína Dodeho a předsedy dnešního závodu pana Leopolda Týmy. Teď už ale zbývá to jediné, tedy vítězný tým pod taktovkou pana manažera Lubomíra Rozára, opět zlatá přiluba Pardubice. Zlatá přiluba Pardubice se stane Tomáš Tukárek, Jinek Šmíňauer, Josef Tomáš, Aleš Trimel a Václav Filip. Velice vyrovnané v průběhu dnešního pátého extraligového kola právě borci zlaté přilby Pardubice dokázali proročnou současným extraligovým lídrem a suverénem tabulky pod taktovkou českého Marka Čišlaka, tedy pana Lubomíra Rozára, opět zvítězili. Šachy v poslední sérii dovedly zlatou přelu Pardubice na zařadí již čtvrté z pěti obětí extraligových kol první místo. I zlatá přeluba Pardubice teď měl kteří gratulaci a ceny s rukou zlánského předsedy pana Antonína Dodeho, tedy rukou předsedy živy dnešního závodu pana Leopolda Týmy a místo starosty města Slaví pana inženýra Pavla Zámova. I'm not ready.